byłem Lionel Bellu, Terminator. Ja. Tak. Tak. Trzy za hukbem, hukabem sobie był. Patrzę się kokno, że w ogóle nie ma ani zara ma na hukbem na nic. Nie ma byt nigdy Bellu. Pokaż to po celim tady. Ja. To widzieć? Tady nikde není, taky není nikde, ale tady jedeme. Tak jedeme na to. Takže, já koukám Bellu za tři, dvě na teď. Tohle tady má vážně Bellu, koukejte. Ale, belíšek. Potkan. A jestli se jich bojíte, tak se mi to udělá na tíze. Ano. Pojď. To taky naše byla. Mám teda dvě. Jenu a Belu. To už dávno vyjou. Fajn, no. A doufám, že se vám vyjou. Dajte video, nezapomeňte nám zanechat. Like. Nezapomeňte nám zanechat like. Hlavně Bele. Tak to já odběr, vedle odběr zvoneček a napište něco do komentářů, něco hezkýho. Pokud něco hezkýho, tak my vám tam dáme hnusný smajlík, jestli hezký, jaký hezký zprávíte, jaké hezký smajlíky a čau, nazdar.